Ký s námi byl to hlas? Hlas Pelopů. Já bojím se, že něco se mi zdá. Jen směle otče syna obejmí. Je pravda to? Mě přáli nesmrtelní se s tebou setkati zas. Já vidím teď, co zmůže vroucí starce modlitba. Jsi ty to, hochu, zdráv, jak jsi odešel. Ach ano, to tvé vlasy, čelo tvé, toť ruka tvá tak měkká, oddaná. To jsi celý ty. O, buď mi vítaný. A chránili tě bozi v dlouhé pouti a vnukli srdci trpícímu též tu sladkou manu nebeského smíru, po kterém v samotě své volal kmet? To vše ti otče později vypovím. Ne, hochu můj, mluv bez odkladu hned, neb kdo zná stáří, hodiny a chvíle. Byl jsi v Delfách? Byl, otče. A slyšel svýrok Boha? Jak vždycky temný. Hřích jen smíje hřích. Vždy v hříčkách slov si fojbo slibuje, však bez významu není výrok ten. Jak pojímáš jej? Starý věštec jeden z dodonské svatyně mi něco řekl, co shoduje se s tímto poselstvím. Hřích smíje hřích, to nechce říci víc, než čím si hřešil, tím též odpikáš, co zavinil si. Každý lidský čin svou hledá odměnu anebo trest, a ty to stejně, trest jak odměna, jsou pouze plody stromu jednoho, jímž občas třese velká Nemesis. Já drze zhřešil proti Otci Bohu a v bujarého mládí přepichu, jež neměří svých sil, já v zdraví svém a v překypění divé bujnosti, jež měřit chce se třeba s nejvyšším, jsem těžce hřešil proti hostinnosti. Tož hostinností smiju starý hřích, ji udíleje rukou ochotnou, vždy bez říkání, ze všech sil a rád. A účinek? Ty strašné ženy zlé skadeří hadí, které plašily sen z víče tvých a poklid z duše tvé, ty zmizely? Ne, ovšem docela. Však v takých těsných více zástupech neoblétají krp i lože mé. Jen zdáli blíží se, však víc jak stíny. Mám chvíle klidu ve dne, v noci též. A naděje už klíčí v srdci mém, že zmizí časem strašné Erinie, že smířen k otcům zaletí můj stín. Můj dobrý otče. Avšak dále mluv, své cesty další zjev mi osudy. Od boha orákula bludná cesta dál vedla kroky moje. Rozrušen jsem do pís vkročil. Krásou divokou jad byl jsem mladé dcery královské, že s otcem jedním drsným ojnomájem jsem o závodce pustil do jízdy, jej přemohl jsem, dcer si ho přivádím, co ženu svojí tobě. Smělá volba,
jeď ojno málo z barbar divoký. Byl otče můj, dnes ptáku neublíží. Co stalo se? Boj žitým zaplatil. Tvou udatností? To jsem myslil též, než byl jsem jinak ženou poučen. Jak padnul tedy? Zradou dcery své. Té divu krásné krotitelky ořů, jež hrdá, nestolná a vášnivá, chce sama v domě býti vládkyní. Co tomu říkáš? Zcela vprávu jest. Ty jsi připraven jí přijmout za dceru? Tvá, když to vůle, mohu jednat jinak? Pak musím z domu vyhnat Axio. Tím znepokojen si. Však sotva první ty budeš z mužů, který jedná tak. Ta vina, která tebe tíží v stáří, i nám nebojím se, že dopadne tím skutkem, otče. Já však zavázal se v tom své choti pevnou přísahou. Ty dceru ojno má miluješ. Jak vlastní život. Tím rozhodnu to vše. Pak lehce svoji splníš přísahu. A konečně, co Axiocha tobě, s tou nezaložíš před rod královský, ať hojně obdařena odejde. Ty shoden krásné dcery ojno má, jak ona tebe, zřím v tom znamení. Ty chvátej pro ní, ať ji obej. Co nevidětý Jonos přivede, chci sám jí pozdravit na Prahu a vstříci vyjít s celým domem svým. Teď zavoláme čeleť veškeru a vše připravíme. Pomohu ti rád a přitom podrobně mi vylíčíš své osudy. Tak tedy vejdi v dům.